Botulotoxin používáme nejčastěji k odstranění mimických vrásek horné části obličeje. Aplikujeme do čela, do meziobočí, v okolí očí. Také se dá ale velmi efektivně využít v jiných částech obličeje, třeba k odstranění pomerančové brady, pozvednutí povislých koutků. A jednou z mých nejoblíbenějších aplikací je zeštíhlení obličeje aplikací do žvíkacích svalů.